Teď. Tak čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u... teďka jsem dělal screenu. Vítáme vás u takové nové menší série, která bude... Nevíme, jak dlouho, uvidíme, jak nám to půjde. Bude to taková... Takový PvPčko si tady dáme, akorát, že jsme tady jenom my dva, že ano? No. Já zkus to malinko popsat, je to tvůj nápad, tak jestli bys to mohl malinko popsat. Tak my si postavíme základně dvě. Zhoči, čo chceme a prostě můžeme tomu robit nějaké pásce a také. A do druhy dáme například několik diamantů, prostě to se musí ukradnout, jakože no, prostě zobrať a prenést do svojho. Můžeme se přitom zabíjat a tak. Jo, čili... Asi tak. No jo, jinak teďka hrajeme přes LAN, co má tady Zekir, či ano? No. Takže tady ještě chvilku teďka vysvětloval, jak se tady připojím, že já jsem přes LAN nikdy nehrál, takže to je pro mě španělská vesnice. To je to jisté. Ale říká, že to je jistější, takže uvidíme. Jinak dneska máme 31. ledna, sobota a je 4:30 odpoledne. Před chvilkou jsme tady dotočili ten paintball z Warcraftu. Co jsem teďka koukal, tak to video má 30 minut, takže to je v pohoda. Já mám, když se tak pozorám, tak 300 FPS. Jo, já jsem nenatáčel, jsem jich měl 120. Čiže já pouštím ještě stopky, tak stopky běží, já jsem nahoru. Třeba mám 60 a natáčím. Což je pohoda, já se jdu mrknout tam do té vesnice. Nechat tam. Proč ne? Třeba tam bude něco zajímavého. No dobře. Jdem za tě. Asi nebude, nemají tu kovárnu. No já to vidím na minimapke. Škoda. Nemají tam, takže jdem naspäť. Tak jo, jakým směrem půjdeš? Dejme tomu, že ta vesnice je takový orientační bod. Tak to jsme někdy boli, no tak já pojedem... Tak tam, no ty choď tam oproti. Ok, tak počkej. Že to je tak? A tímto směrem. Přesně. To je jedno. Jak daleko to asi budeš chtít vidět, aby jsme nějak na sebe viděli, ne? No asi tak to. Takhle? Počkáč. Já tě furt vidím teďka. Asi no, tak, vlastně tak nemám... jsem to dal. Takhle? OK. Takže můžeme stavět. Malinko, já si já tě vidím na minimapě. Já jsem malinko jenom ještě zaslabím zvuky. Já postavím moju klasiku, si to celkom ani nepamatuju, ale doufám, že to je tam dobré. Jo, to ještě ani nevím, co postavím. Tak. Až tam dám ty. Víš, tak tady to video bude jenom o tom, jak to budeme stavět. No. Tak jo. Okay. Vysoký, tak to... Asi ano. Zkusíme to propojit. Jak dlouhý tajíc to? Musí to být nějako pěkně, hodně, aby to malo učil. Jasně. No tak nějaký design si sem přidám, tady se změní x, čili to je minus 1362. A 1384, čili to je 22 bloků. A OK. Čili na 11. 1, 2, 3, 4, počkej, jde nějaký lak. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, robím moju klasickou pascu, která funguje. 1, 2,
Kterou jsme taky mohli zkusit postavit nějakou tu parkour mapu. Počkej. Vlastně tady o tom mě píšou. A přesně to vyšlo, paráda. Potom dáme na stěhnutí. Tady to? Nějakou tu parkour mapu. Jo, a tady to jsme teoreticky mohli taky. Kdyby si mě potom poslal ten safe a já bych to dal třeba na úvod to. No, počkej teraz. Kde to je? Uj. Fuck, kde to je? Aha. Si to napíšem. Až prosím tě, ještě tak time set, zapadá slunce. Tak ať je něco vidět. Díky. Já ještě malinko zeslabím hudbu. Ale ti můžeš dávat. Abo jsou povolené cheaty. Jo? Ok. Doufám, že jsem to ještě nezabudl, tu pascu. Ale nemal by som. Tak na těch postích není co moc zapomenout. Spíš zapomenout ten princip chování redstoneu. Toto potřebujem, toto potřebujem. Počkaj, what the fuck? Já mám je. Dvorně. Já jsem toto tu pasťu vždy postavil a vždy vyšlo. Jo? To jsem vědavý, co jsi tam na mě zase vymyslel. Tak jo. Jak kdyby si slyšel někoho mluvit, tak to má, tak to tady se kdo telefonuje, jo? To říkám již tak pro vás diváci, kdybyste někoho slyšeli, tak. A já jsem počul. Jo. Tak za to se ještě tak omlouvám. To nevadí. Funguje. Zase zupa. Tam budeš mi něco přes pistony, ne? Hm? Je tam budeš mi něco přes pistony. Možná ano, možná ne. Ne, tak. Tak. Pohoda. Já ti urobím aj parkour předtím, aby si byl rád. Tak tam hlavně nezapomeň dát plotky. No. No to prodává. Ty vole. Co pak? To je techno, bitch. Tam zkoušíš nějaký flip-flop, ne? Ne, já jsem tu nechtěl, použil to. Bok. Já jsem to viděl. Redstone úplně... Hej, ty tu nečum. Já jsem to viděl, jaký tam blikalo. A mám to i natočený. Ale ty tu nechoď. Proč ne? Tak já ti taky nebráním, můžeš sem klidně přijít, když tady zatím nic není. No ale já tu už něčo mám. Viděl jsi tu pasu? Jako je mi jasný, že tam je nějaký redstone a nějaký pisny. Víc mě to, víc zatím nevím. A tak se je, nějak pozeraj tu more. Ti dám ban, a jak to nejde. Ok, prosím tě. Počkej, já to tady udělám malinko jinak. Bitch. Borně? Ne. Já tu mám velkou obsidianovou kocku, kterou nič nezničí. Jo. Iba ruka z kreativu. Tak já ti sem udělám bedrock a budeš mi po žížovkách. A uvidíme, co kdo zničí. Tak to už to funguje? Já ten hned to vůbec neovládám. To do mě šlo na čas.
Aspoň to napiš dobře. Počkej, bylo to vlastně musí být tvoje dom, víš? Tak to. O, to mě šlo dát, čo? To je jedno. Alebo, čo tam ti skakali před výhled? To mi ještě parkouru. Já jsem udělal poběh. Ne, fakt já redstone. Počkej, takhle. Za to my jsme kamaráti. Jo, to jsem viděl. To bylo to... To byla shoda okolností. Ale jo. To já za to nemůžem to noč. Hej, moje sestra tu doniesla psa. Tabi! Ty cigan. Teraz nič nevidím. Redstone torčka forever. Redstone torčka forever. Jasně, výborně, tak tady to funguje. Taky nedal smyknout mikrofon. To by ne, hryzaj má. No, nemáš ho otrovat, pak tě nebude kousat. Já mu nič nerobím, tu sestra ho bije. Tak proč kouše tebe? To trošku nedává logiku. Ale jak dobrý. Já nevím, čo se mu chlave honí. Ty vole, počkej. Jasně. Já se tady zatím trošku pohraju s redstonama. Aha, takhle to nefunguje, jak jsem si myslel. Jak typický. Jako kdyby mě něco, co jsem si myslel, mohlo fungovat. Ne, já fakt přesně redstone nejsem, co to z jaký tady to vymyslel. A to takhle nenapájí, jo? Ježiš, má na sebe bůh vlastně. Keď něco budeš počnout, tak povedz. Jasně. A nikoho... No, to slyším, jako. Nikoho to asi za chvíli přizabijem. A, ah, takhle to funguje, paráda. No, to jsem si pomohl. To totiž nesmí být takhle. Ne, takhle to může být a takhle to nesmí být, ne? Jak se mi to povedlo ta rozjet? Nechápu. Tak teďka nevím, jestli je nějaký lak, počkejte, třebuvám to. Bude možná nějaký lak jenom, ale... Já to kašlu, já to můžu udělat vlastně úplně jednoduše, co asi tady hraju s nějakýma redstone novýma pastma. A jen back. Jasně. Co asi tady hraju s nějakýma redstoneovýma pastma, že já to můžu udělat úplně něco primitivního jednoduchýho. Nějaký redstone, nějaký pasti tady vůbec. Akorát jsem to tady rozkopal. To až se budeš dívat na to video, tak to se vlastně ještě jsem tady teďka failil. Co budeme můžeš pozrieť? Ne, já si tu stávám. No jo, tak tam daj potom druhu. Z dia. Celou vyplň. Ale iba po jednom diamante na každý slot. OK. Se to potom bude muset vždy sbírat. Tak, čest. Já už to tu dám. Diamanty. Co to je nějaká? Toto například, toto. Já vlastně vím, co můžu udělat tak. Čas si tady s tím hraju. A tady si to tak označíme. Si tam burning furnace. Toto. No. Proč já to ničím, ty udo?
Teďka takhle vytvořím moc název, který zase vypnul mikrofon. Ten ho má víc vypnutý než zapnutý. Zkoušíme. Mé to mé, tam ty mé. Time. A ah, funguje to, měl pravdu. Ach, to je nějak v té úrovni. Já to asi můžu dělat. Nějak zachováme ten svůj design. Tyhle ty stavby. Když mám vlastně soud, mám tu soud, výborně. No, jsem zpět. Já nevím, co se dělo zase. Ale nic. Marně, tady to za chvilku budu mít. Tři to je. Taky tomu si to vlastně můžu i ověřit, tak. Si tady trošku vyhraju i s tím designem. Tež funguje? O, ty dvere jsou tu nějaká. Tak, dobré. A jaký jsou ještě pravidla, kromě toho, že se musí získat potom ty diamanty? Bych dal třeba i pravidlo, že i u té čistky může být nějaká pas, ne? Já mám takovou... No, však máš jako. My tím pádem by se to potom dalo šikovně využít a teďka mě něco napadlo. Výborně. A chuku budu mít položený okna. To si tu dávám lavičku. Ty tam děláš i lavičku, jo. No, tak to bude parkour. Je parkour, ty vlastně stavíš ten parkour. Ne, jak parkour necháme na nějakou jinou, ta to budeme makat společně, ne? No tak ale to je past. Pro těba. Je taká speciálna. S potíkmi. Ale nedr. Tě nechám takhle. To ještě bude sranda tajíc to. Já se bojím, že si tady tu pas pustím sám. A nemusím tě informovat, co je tam za pas, ne? Třeba, že třeba... Ne. OK. No to budeš mi těžší. No veď. Tak. Zvlášť, že si pojedeš v survivalu, tak to budeš mi těžší potom. No veď. Ne. Dientička. Dientička? Teď jsem něco prozradil, ale nemusíš vědět ještě, co se bude dít. No tak ale když to tam odbuchneš, no tak... Co? No tak to tam neodbuchuje, ale... Tak můžeš se použít, Jancička. To jsem neřekla. No, ale... no ne... A já ještě nedělám truhlu. Já teprve teďka dělám první místnost. A těch místností budu mít víc. Bude hodit toto?
Kráč, já jsem myslel, že já to šlápnu. Kráč, ty vlastně uvidíš na videu, sakra, jak to dělám. Ale to je jedno. Ty první místnosti ti to bude, to potom už nepoznáš, že to bylo. Po bokoch budu také potíky, aby som já ho dostat von. Je to bude cesta, ty cesto nechoď. Ty tam nesmieš, ty musíš pekne cez parkour. A tu bude dopadová plocha z parkouru. A tu bude vodička. Ty ho nespěš, koně, to budeš mít zase dřív než já. Já už dávám něj první místnost pro ty vole. Nic se nestalo. No jako stalo, ale hnedka to bude spravený. Já tam vidím ten kráter na minimapke. Kráter ti může být na prd, když nevíš, co se stalo. No ale ten kráter tam je dobrý. No tak on prostě dvě TNTčka bouchy, jo. Chápem. Víš, co by mohli přidat do Minecraftu? No. Možnost rozbíjet i to TNTčko těsně před odpáním, jak už syčí. Já bych se ho jednak rozbil, kdyby to šlo. Tak jak by se nic nestalo. Já jsem zareagoval jako včas, ale bohužel to nešlo, že by to bylo na prd. A ty jsi to slyšel, ten výbuch? Ne. Tak aspoň něco. Ale vidím ten kráter. Tak kráter. Už to tam oshojnou. Počkej, já si taky někdy stáhnu minimapku a budu zasledovat tebe. Příště už taky budu mít minimapku a budu jít na tebe. A uvidím, co tam na mě chystáš. A budu se moc malinko připravit. Tak jo. Kráter z 99% zaházený, jako ač mám občas lagy, že mě třeba trvá, než se tam ten blok objeví. Jedna čárka mě chybí. Tak ale to aspoň nespadne. To ne. Nebo kdyby jsem se odhlasil jako z toho světa. A by mi spadl Minecraft. A nebo internet. A tak víš co, já ti tam ty poty nedám. Ale dám ti tam led. To vezmu zpátky a jdem pokračovat zase. Já to potom otestujem, či to je všetko skočit. No to hlavně. Tak co ještě vidíš nějaký kráter na mapě? Možná už tam vidím hojnu. A ty máš jakou mapku? Ty máš tu race minimapku nebo jakou? Já mám race. Já. Taky jsem ji dřív měl, ale... Tak jsem ji odinstaloval. Mně to nepřišlo, že to je s tím ono. To je ta lepší hrát Minecraft. To jsem se lek zase. Že si aktivuju další. To je hodně naštval. Vzadě jsem to teďka zaházel. Ten parkour bude celkom ľahký. Jo? Skočil jsi to všechno? Jo, ne, já jsem si to zničil. Ježíš, Maria. Oj, bo čas toho parkouru. Nic jiné. Stadil jsem, že můžeš se trafit do vody. Hop. Vodička. Ty jo, nespěchej, kudně. Dej se teďka třeba na chvilku pauzu. Říkám, já ještě mám... Jo, ani... to mám. No, já nemám ještě ani první místnost, prosím tě, já plánuji někde 3 nebo 4 místnosti. Tak. Já to teda zkouším všechno skákat. Toto... Ne, jsem se pošmíkal. Máme nahráno 23, skoro 24 minut, to už potom nebudeme dělat, ne? Dneska už ty pasti, že to budeme procházet. Vlastně. To necháme na příští díl. Tak jo.
Tak, já mám první místo za to. To vypadá celkem drsně. Tak proč já se to tady dělá? Tak, teďka tady připravíme. Pro Zekira další. Budu potřebovat dveře. Tak. Aby ti ty dveře šly otevřít, tak se na tebou směruju a dám ti sem tlačítko. Tak. Dovolte se musí stavit. Tak počkej. Tam je voda. Jo. A dal jsem ti okolo toho, ani by si to neočural a neskočil vedle toho. Dal jsem zase timeset. Cheater. Já ti mám cheater. Teď si půjčím tady na chvilku redstone lampu. Ještě ti zatím jen čantím to věci. Jakoby to malo být. Tady teďka vytvořím taky takový menší parkour. Výborně. Čili tady co? Teďka to takhle vykopu až dolů. Tady se asi párkrát podíváš do voidu teďka. Tady dělám ten parkour. Já to dělám bez dna. Já ti dám před to darček. Před ty tvoje pasce. No před ten tvoj velký dom. Ti tam dám trohu a tam ti dám ty věci. Jo. To už rozdělím. Tak. Tak, teď je to tady bezedná jáma. Čekaj, ti tady připravím takový parkour. Tady takhle hezky skákat, ukáže to skočit tady to? Tady to jde skočit určitě. Jde to skočit. A co tady to? Jo, tak tady se asi trošku hochu ponervuješ. A já ti to udělám takhle. Ukáž. A co teďka, ještě to udělám takto? Jdem pro tvoj ten, hej. Ale já to neuvidím. Máš tam tu přední stěnu urobenou. Jak přední stěnu? Hej, tam jsou skla. Mám tam skla, no. Já to mám takové okna, já jsem si trošku pohrál s tím designem totiž. Tak moje se přizpůsobit na mě, že já se budem celý čas pozerat dole. Počkej, ukáž. A jo, vidím to. To ti dám ty věci. Zajímavě to máš. Počkej, až to... Já to tam malinko ta pozměním svý plány a malinko to zkrátím teda. A ty čekáš takovou dobu. Redstone lampu. Tak jo. A jaká je tady obtížnost? Teraz je peaceful. Tak když tak, jestli prosím tě potom změníš? Ať raz můžem. Tak jo, počkej, já ti tady ještě dát něco připravím. Já potom budeš hrát v survivalu, či já ti tady připravím jednu čestku. Počkej, já ti tady připravím čestku, jo? Hej, hej. Do toho ti dám jídlo, když to byla obtížnost. A tak to budeme mít při sebe. Si myslím. Tak já ti ho sem ještě tak dám. Tak oko? Dám ti sem takhle 300 taky stejků, to ti říct můžu. Když se tam i podívej, že ti tam máš. Tak já jsem ti tam dal Speed, Strange 2 a Speed je 4. A ještě asi dám Invisibility.
takhle malinko pozměníme. Tady to tady mohlo zůstat, tady takhle. To malinko rozšířím. Tak. Dobré, já jdem už na svoje zase. Jo. Tak tady můžeme ještě připravit takový spawn, když to tady budeme dávat ke stažení tu mapu, taky pro ty ostatní takový uvítání. Tak ovo spawn bude, já nevím kde. Spawn by to... Nevím, kde jsme se spawn. Tak spawn. Cheaty jsou povolený, či když tak můžeme napsat souřadice, na který se můžou portnout. Tak jo, teď jsem ti tady připravil takovou překážkovou dráhu. No, ještě není připravená, ale brzo bude. Já jsi nemohl čítovat. Je to tady takhle zvětším stěnu. Jedno sice, ale to bude bohatě stačit. Nahráno skoro půl hodina. Já jsem ale... na server, aby jsme měli potom opečko. Tu můžu dát blok, tu můžu dát blok. Tak já už, jestli to jdem dát do druhé ty věci. Jo, já za chvilku budu končit se stavbou. No tak to možná ještě stihneme jedině s ten fight zať. Já nevím, možná. Máme nahráno půl hodiny, tak to už tak rozdělíme to video na dvě části. Tak to, výborně. Tu dáme jeden. A naproti tomu, ať to je nějak pěkně udělaný druhý. Strange is you, speed, dobré. Tu dáme jeden. Já si jdem robit vlajku hore. Dáme druhý, tu jeden. A tu druhý. Teďka to bude chtít. Takhle. A sem dáme. Já urobím moje štýl vlajky. Čiže černobělou, jako mám skin. Tu dáme třeba jeden, druhý. Asi takto. Bude vysvětlen. To je poslední, jo, čili dáme takto. Takto. Ne. Tak. Dva. Nevím, jak to bude vyzerať. Potom, keď se máš pozrieť na vlajku. Dva. Jasně, jak tam budu, jenom tady ještě něco. Ještě ne. A třeba tohle ti tam dám. Ještě, co tam dává? Tak to. Tady si to ani půjčím zase dveře. Páčku. Kaš. Hej, tady na tom, ne? Pokud se nepletu. Čo myslíš? A nic, já se tady teďka zapoju ještě redstone. O, jako na tu vlajku. V takom retardování vyzerá. Počkej. Nevidím, kde je. Ty, a to tam zas máš. To trošku prerobím. Pro jistotu. Toho není nikdy dost. Co tam budeme zase připravené? Teoreticky jsem tam nemohl se dávat to. Dáme tam. To je malá zase. Z toho páčky ti sem dám tlačítko. Kaš? A tak takhle ne. Výborně, fachá to. Fachá to. Ne, já si tam postavím sochu. Moju. Kým ti to tam dostavíš. Potom ji můžeš přeskritizovat. Ještě budem potřebovat sivu, toto nepotřebujem, budem potřebovat toto. Toto. Akorát se ten signál nevrací.
Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, hop. 1, 2, 3, 4, 5. Připravím malinko. Počkej, takhle z toho potřebuji ještě udělat vývod. Ne. Tak to vývod ještě. A to samý sem k tomuhle. Dáme repeater, tady dáme pro jistotu taky ještě jeden, ať se zase vrací signál. Ty repeatery jsou šikovná věc. Počkej, ne, takhle ne. Hop. Potom bychom v tom moc byl mohli postavit svoje sochy. Jo. No. Tak to... Akorát se nevrací signál. My jsme s Redstoneem kamaráti otil potil. Jo? Ne, tak ne. Tak to obok to vlastně musí být. A to někdy mi vyjde, někdy nevím na to prýst. Ne, obráceně. Já jsem někdy s Redstoneem věděl jako dobré, ale potom jsem to nějak přestal hrať. Potom jsem se k tomu zase vrátil, ale to už bylo taky. Ráda. Tak tak, tak tak, ať už se těma blokama nemusím zabývat, teďka jenom repeater, repeater. Redstone, redstone. U jeden to můžu protáhnout. Ale teďka je ta obtížnost peaceful. OK, tak já to tady jenom vyzkouším, jak to funguje. Jestli se to tady propojí. Můžem přepnout, jestli chceš. Ne, dobrý. Já si tady jenom chci testovat, jestli tady bude fungovat jeden obvod. Paráda, funguje to na obě strany. Jsem si právě nebojil, jestli se mi to tady spojí, ale dobrý, spojí. Tak jo. Tady budeš mi potom takový menší překvapení. Teoreticky bych na to nemohl být hodnej. A mohl bych sem ti sem dát... Obranu jednu. No to je teďka čistka. Počkej, já to dám vyšší. Tady vidíš trošku obvody, ale to nevadí. Nebo jak to je? Když dám nad česku sklo, otevře se? Otevře se. To je paráda, čili si sem dám. To mečík a... Třeba nebudu čistit. Tři. Čtyři, dám ti sem pláštěnku. Zpátky nahoru. To jsem pak zvědavý, jestli si to někdo stáhne tuhle tu naši mapu. Mohli by. Já, jsem spadl. Jo, páčku jsem ti sem dal, čili to je dobrý. Já tak. Si tu stavím sochu. No. Jak to máš dlouhý tu místnost, no ty místnosti, jak to máš všechno dlouhý? Já to mám jednu místnost. Já dvě, teďka stavím tu finální už. Nebo je ta čestka. To, tu tam ale. Uhní prase. Ne, tak. Tak, že to je jedna, dvě, teďka takto, kousek. Dobro, budem mať krátke ruky, ale to je jedno. Alebo to nebude presne ako ja, ale budem ich mať... To je jedno. To je jedno, liď. To si môžeme potom nacvičiť do let's buildu všechno. Ja už to vidím, jak tam roste tá tvoje socha.
38 minut nahráno, tak to ne. No, už to bude trošku další, tak to nevadí. Já to za chvilku mám postavený. Já mám vymyslené, takže já tam dávám piesok jako tu farbu mojej tváre, ale potom dám ty sedstonové slaby. Aby to nespadlo. Ono to nějak ide, že ten piesok ostane vzduchové to. Neviem ako. Čiže ti musím tady z toho odkopát, jasne. Jednu ruku máme. Ne, počkat. Ještě o jedno. Tady už je bedrock. Co? Tak to nevadí. Tak, tak. No, tady je zbytečný tady to odkopávat. Tak. Ne. Kde to je? No. Teďka sem položíme do té kolejky. Kolejky. Bože, co tam robí? A jedno tady to. Uvidíš, uvidíš. Tady připravím takovej závěr dobrý. Mhm. S šhavým koncem. Jo jo. S hlavičkou. Máčkneš tady páčku a všechno to vybouchne. Tak. Nevím. Výborně, fachá to ty koleje, takže to je dobrý. Jedna, dva, tři. Těšíš se? Teď to můžu zavřít, ne? A jo, to vždycky jich můžu zavřít i tady to a nebudu riskovat. Jsem taky trošku taky tučnější o té vadě. Proč jsem zdávám ty červený, to je jedno. Ať ti to tam rychleji přijede. Tady můžu být ještě. Jsem spadl z mojej sochy. A neumřel jsi, ne? Tak já mám kreativ. Však jo, já to myslím obrazně. No nie. Tak to? Teď ještě přivedu redstone do toho na boku. Rozjedou to ty koleje? Kaš? Ne, rozjedou, ale jsem dám repeater. Taky ho to nerozjede, sakra. A tak to? A tak to už jo. To začal udělat úplně jednoduše, ukáž ho. Tady ti dám repeater, ať to vystačí. No, ještě teoreticky pro jistotu jeden sem. Co teďka děláš? Tvar. Sochy? Mhm. Jo, to je vysoké. Tady to nesmí být, tady to nesmí být. Že to jedno posunu. Je, mně spadl pěsok. Další jsem dal zvoj a spadl, to je jedno, potom to zničím. Kaš? Pachá to. Tak jo. Čili sem položíme minecart s čistkou a už to bude hotový. Ještě do toho naskládám ty diamanty. Ale to musí být velká truhla. Velká? A tak to... já už mám postavený koleje. No tak to je jedno už. Čili musím vezmu tak diamantu a jdem tam rozstřídit. Ty tam připraví mi takový menší povídání potom. Já se ho promakám tohleto. Takže, diamanty jsou v truhle. Tady si položíme ještě sandstone. Tady bys to ještě teoreticky mohl dát takto. Ať tam ten minecart zastaví. Budeme trošku bobu tu hlavu, a to je jedno. O, paráda. Tak jo, čili... Tady ti připravím malý povídání ještě. Cedulky ti sem dám.
jsme si další čestku tady. Díky. Nebo jdem to mať tak, jako to má být, ale to je jedno. A no. Může být. A to je ta knížka napsaní. Já si tam možná píšou dvě, ale co? Jo, to stává to jedno. Tak já schovu, jakž tak zmám. Moment. Ještě si tu robím sluchatíčka. Ukáž. No tak jsem taky, jsem jak troll. Taky maličky. Ale to je jedno. Výborně. Ne? Do. Ach, on se tam zase nevejde na tu cedulku. Do. Dobré, to je trošku retardované, ale to je jedno. Tak, já to mám. Keď ti povím, tak si máš přizpozřet na moju krásnučku tvaričku. Vidím, vidím. Tak jo. Tak, máme nahráno 46 minut, tak pojď, tak to ukončíme. Běž, jakoby tady tím směrem, ať se koukáme do svých děl, jo? Počkej, já si urobím jeho sluchátka. Máš se přizpozřet na sochu. Z bujska. Vidím, vidím. Tak jo. To pojď bujsko, ne? Tak já myslím, aby ti to nevadilo, aby se nevěděl, co jsi tady na mě připravil. Čtyři. Dobře, ty. Jo, tak jsi měl čas. Tak. Tak jo, tak to ukončíme, tady to video. Počkat. Zahazuješ věci do lávy, ne? Mhm. Tak jdeme sem to ukončit, ne? Tak to ukončíme na kraji vzduchu. Mhm. Tak jo, lidi, my se s váma tady pro dnešek loučíme. Doufáme, že se... Doufám, že se vám tady to video líbilo, že oceníte ten nápad a popřípadně si stáhnete i tu mapu, ze které potom ještě tak pošle tady na Skype a já to již tak nahraju na Ulož to. Čili v popisku tohohle videa už budete mít odkaz na stažení, čili si to ještě tak stáhněte a zahrajte. Je jedno, jestli půjdete do synku nebo do mulťáku. Chtěl bys ještě k tomu takhle něco říct? Ne. Tak jo, čili my se s váma loučíme a teďka to asi hnedka půjdeme proskákat, ne? No. Tak jo, tak my se s váma loučíme a za chvilku zase začneme natáčet. Tak jo, tak zatím ahoj. Čus.